Thanks to EA for the game code. Děkuji společnosti EA za poskytnutí kódu ke hře. Nazdar všichni, tady je Adam Main a já vás vítám u nového review / overview na výbavu The Sims 4 grandiózní gotika. Že to opravdu goticky vypadá, o tom se přesvědčíme i za malý okamžik. Jen než se na to vrhneme, tak se předem chci velice omluvit za to, že na mém kanále nevycházela videa, byl jsem nachlazený od začátku tady tohle roku a pořád nachlazený jsem, takže se omlouvám za svůj hlas. Nicméně, zpátky tady k téhleté výbavě. Tato výbava vlastně vyšla společně s výbavou zámecké bydlení a stejně jako zámecké bydlení, tak i grandiózní gotiku jste si vybrali vy. Ano, už to bylo před nějakou delší dobou, hodně další dobu a nebylo kolem toho takové velké halo. Měli jste vlastně na výběr, jestli chcete výbavu tady tuhletu gotickou, anebo jestli chcete výbavu duhovou a vyhrál tady tato grandiózní gotika. Za což já teda musím uznat, že jsem docela rád, protože ty kousky, které tady vidím, tak vypadají opravdu, opravdu dobře. Na mém kanále samozřejmě také naleznete video, kde se díváme na tu novou výbavu zámecké bydlení, takže na to video se určitě také podívejte. A pokud tam toto video líbí, prosím, hoďte mi do like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru a určitě vyčkejte až do konce, abyste se dozvěděli, jak můžete tohletu výbavu grandiózní gotiku anebo i zámecké bydlení vyhrát. Vítáme vás u výbavy The Sims 4 grandiózní gotika. Temné a jedinečné. Rozmanitost nemusí být jen o barvách, někdy je také o texturách a zdobení. Všechno to obzvláštněte pomocí síťoviny, pásků, přezek, řemínku a postrojů. Již toho trochu bojím. Gotika na pochodu. Vaši simíci si mohou zaflirtovat se svou temnou stránkou osobnosti v botách na platformě a elegantních střizích, které se skvěle hodí pro každodenní nošení, na večírky a také všechny další příležitosti, při kterých chcete vyniknout. A pro naši gold předměnu jsme si zde vzali rodinu Charmových, pro které dle mého tato výbava byla vysloveně vytvořena. Jdeme hezky postupně, takže začneme tady třeba s ženami, které nemají žádné nové vlasy, nemají žádnou novou pokrývku hlavy, ale máme zde, už musíme dát vlasy pryč, máme zde nové náušnice, tak tohle to je první a vypadá nějak takhle. Dokonce i ta duhová varianta z nevýherní výbavy se zde objevila. Máme ji tady. A já jsem rád, že v podstatě nedostali pouze u nějakých černých, šedých barev, ale že prostě se do toho pustili. Pak zde máme ten, no není úplně choker, ale takový povyslý choker. Ale jo, ok, asi je to něco, co se dá jako použít, I guess. Z doplňku jdeme do make-upu a dle mému velkému překvapení zde nový make-up máme. Pojďme se teda podívat, co to vlastně jako reálně je, jo. V očních stínech tady zde máme tady tyhle ty šílené, černé, tmavé oční stíny. Ale jsou i v různých barvách, takže nezůstanete pouze odkázání na černou. A jako musím říct, že jsou opravdu velkolepé, to asi by musí uznat každý. A jsem strašně moc rád, že zde, jo, si můžeme různě i toto barvovat, to znamená, že pokud tady zrovna není vaše oblíbená barva, nevadí, jde upravit také jas, to vlastně neprůhlednost, saturace a jas, ten máme tady dole, ano. Že pokud chcete třeba takhle jako jenom lehce nafialovělé, jo, tady v těch koucích, i takhle ta možnost existuje. Uznejte sami, jestli to něco se vám líbí, já na tohleto moc nemůžu komentovat, protože to přece jenom není moje parketa. Pak zde máme vlastně tuhletu novou jednu tenku, opět zase úplně v podobných barvách a provedení, ale zase jako můžete opět úplně stejným způsobem si to tady barevně prostě a různě doupravovat, upravit prostě, jestli to chcete mít vybledlé, nebo naopak velice saturované, jo, dívejte na to, takže i takhle si to můžete upravit a vytvořit vlastně váš vlastní styl. No a nakonec tady máme tuhletu barvu na obličeji, tuhletu masku, je tady zvolení tohleto pryč, abychom jenom viděli, jo, jsou to čistě jenom jakoby ze spoda. A tady tyhlety, já nevím, jak to nazvat, rozmazané oční stíny, steklé z breku, asi, opět zase se to můžete dát do vlastních barevných provedení, jako, jak si jenom budete přát. Takže můžete mít, ty tmavé černé, no pak, to ty výrazně fialové, proč ne?
Mému překvapení tady nemáme již vůbec žádné nové tetování a to by se tady podle mě docela dost jako hodilo, ale pohodě, chápu, je to jenom výbava, takže se radši zaměřili třeba na nějaké nové oblečení. Pojďme se na to podívat. Začneme tím, co tady pro nás mají pro celé tělo. Jsou tady dostupné tady tyhle ty šaty, v podstatě, asi bych to tak normálně nazval, s tím páskem uprostřed a síťovinou. Tady trochu, co týká barev, tak byly opatrnější. Máme tady spíše pravdodobnou černou, šedou, fialovou a šíleně růžovou. Ale proč ne? A pak zde máme tady tenhle ten IMP, já se, že to bude i pro muže, bohužel. Ale jo, tohle ten druhý komplet, který v podstatě opět zase, mám tady nějakou kůži, tak tohle ten zvoná jako dvakrát nevypadá opět dobře. Ale na druhou stranu, jako třeba nějakých oblečení na podzim, jo, i pro normálně pro simíka, prostě třeba tady v této tmavé verzi, takhle. Proč ne, jako žádná síťovina, nic extra, proč ne, asi by to šlo. Jdeme na horní části, máme zde toto, což musím uznat, že vypadá teda jako docela hustě. Nevím úplně, jakým simíkům bych tady tohleto třeba dal, ale líbí se mi prostě ty detaily, jo. Máme tady hromadu přesek, máme tady síťovinu, nějaké různé pospojování, prospojování, nějaké cvoky, je to zips, jo, je to opravdu je to hodně, je to detailní a to já vždycky miluji na těch výbavách, jak jsou detailní. O můj bože, vy ani nevíte, jak já jsem dlouho čekal na to, až budu mít pořádnou, krásnou koženou bundu. Jestli nevíte, já miluji kožené, no, samozřejmě fake kožené bundy, jo, logicky. Nivotě by se nevzal na sebe reálnou kůži. Ale miluji tyhle ty prostě kožené koženkové bundy. Ta prostě je přesně dle mého gusta. Já nevím, proč ty barevné varianty nemusí být. Mi bohatě stačí tady tato, ta černá s tím bílým trikem. Tohle je za mě úplný strop. Jo, víc nepotřebuju. Jenom takhle, jenom kvůli tady tohleté bundě bych si to koupil. Máme tady tohleto tričko, ještě tohle je jasné emo. Tohle je emo jak hovado tady, tohleto s prominutím. Ta síťovina, to roztrhané, já to nemám rád, tady tohleto, není to můj styl. Takže jdeme dál. Pak tam je tohle. Což tak něco pro mě jako toto, akorát trošičku kratší, but ok. Opět stejné barevné varianty může být. Pak máme tady tohle a já už teď jsem v šoku, protože k tomu nám přibývá i kápě. Zips, dívejte na to, tady mají tyhle ty, já nevím, jak tam znamená, šňůrky? Ten zips, jo. Přesky, vypadá to dobře. Nevím přesně, komu bych to úplně dal, nebudu lhát, ale toto určitě jako někdy využiju. Slyším, že má nějaké divné oči u toho, počkejte. Jestli dá se mi to, nebo se jí změnili oči? Ne, vážně, jí se mě změnili... Oh my gosh, tak tohle je bug jak hovado s prominutím. To si jenom nevšim při testování, jakože se ty simince kompletně změnili oči. Oh my gosh, no dobrý, jako to, že zmizí vlasy, to vím. Jo, to prostě takhle ta Sims funguje. To musí být. A změnili se jí oči, no. OK. Toto roztrhání se mi skvěle hodí k vlkodlakům, by the way. Pokud máte vlkodlaky, tak tohle ta výbava je must have. Tak a další tričko, opět krátké, ale mám tu různé varianty, dívejte na to. Buď tu máte prostě z rukávy, bez rukávů, nebo naopak síťovina místo rukávů. Tady tyhle ty, nevím, šňůrky jsou preč, jo. My tam máme úplně kompletní. Tohle je takové triko tři v jednom v podstatě. Jsem docela rád, že nemáme tady tři různá trika, ale že to je takhle do jednoho. Přece ten styl je hodně podobný. Pojďme na spodní části, máme tady tyhle ty hodně krátké šortky, ale já jsem za ně jenom rád, že jsou krátké. Skvěle se hodí ať už tady tomu triku, nebo třeba i k něčemu delšímu. Tohle must have podle mě. Pak zde máme džíny s přeskami, opět zase jo, nějaké pásky, nějaké roztrhání, máme tam třeba něco bez roztrhání? Máme roztrhání, takže za mě perfektní. Opět zase použitá síťovina, OK, can be, růžová barva nemůže chybět. Tohle je něco, co bych řekl, že se té gotice hodí trošičku možná víc. No gotice, já říkám gotika, to není gotika. Opět zase krásný blbý překlad, prostě to goth. Gotika je úplně něco jiného, že ano. No, buďme upřímní, to prostě překladek pojď mě z boku, fakt. Ale okej, okay, ten god styl prostě, to emo, tohleto se mi k tomu líbí, prostě hodí nějak, způsobem víc. I sukně se mi tady k tomuhle prostě jenom hodí trochu víc než úzké džíny. A sukně vypadá takhle. A musím říct, že třeba tahleta varianta vypadá docela dost dobře. To fakt, protože já nejsem velký zastánce nějak síťovin, tohle vypadá docela fajn. No a pak tady máme tady tyhle
cargo v podstatě, džíny, kraťasy, vůbec se mi nelíbí, jak je tohleto zvýrazněné, tohleto není, tohleto ne. Jdeme na doplňky, samozřejmě tady nějaké máme, nemůžou chybět. Tak, máme tady v podstatě ten krásný náramek z Ostny, i v této růžové barevné variantě. Právě to fajn. Přesadní kouzet na chvíličku, abychom se mohli podívat na ty barevné varianty. Krása, fialová, modrá, růžová, všechno tam je. A pak zde máme tyhle ty rukavice, což já možná i budu muset dát trošku něco jiného, abychom to viděli krapetle. Jo, tohle je lepší, jo. Takže prostě, přestaň. A jo, tady tyhle ty prostě, jo. Takže takhle. Can be. Jdeme dál, jdeme na boty. Máme tady dvoje. Oh my gosh, tak takové boty jsme se neměli ve hře od základovky. Takže vysoké prostě, jo, krásné, skvělé, pěkné, jako vypadají fakt fajn, no. Líbí se mi. A pak zde mám tyhle ty, oh my gosh. Jo. Jo. Nice, nice, nice. Pěkné. Hej, ty boty na tom, na té platformě, jak jsou. Jsem zvědavý, co to řekne Defy. Protože ona se řekne, že jsou strašně široké, mi to je jasné, to vypadá jak lyžáky. Ano, to trochu vypadá jak lyžáky, nagala. Ale ono to tam musí být, aby právě to, jo, ty džíny různé úzké prostě z toho nevykukovaly. Ale mně se to líbí, za mě prostě tohle to je top. Ty boty, džínová bunda, za mě perfektní. Máme zde nějaký celkový outfit, máme tady pavučinový půvab. Dobře, asi jo. A tady s tímhletím vlastně můžeme pomaličku přejít k mužům. Tady máme jednoho, tak se podíváme na to, co zde vlastně máme nového a hlavně rozdílného od žen. Protože já počítám, že to bude všechno v podstatě stejné. A zase tak moc jsem se nesekl, žádné nové vousy, žádné nové vlasy, žádné nové pokrývky hlavy. Máme zde opět úplně stejné doplňky, takže máme tady úplně to stejné douší, jo, tady můžete vidět. Máme tady úplně stejný náhrdelník, máme tady stejný make-up, ale pánové nemají v podstatě tu rutinku a ten zbytek a mají čistě pouze jen tady tohoto dostatký make-up. Trochu nechápu, proč nemají tu rtěnku. Předle mého jakože... proč ne, jako. To se jako vzájemařů prostě nosilo, jako jo. Ne, že ne. To by nějak bylo. Pojďme teda na to oblečení. To byla rychlovka, že ano. A stejná bunda, ale já jsem jenom rád prostě. Já bych nadával, kdyby to nebylo pro muže, ta bunda. Prostě tohle je top, oh my gosh. Triko, stejné. Tohle to triko je nové, to ženy neměly, co se tak vybavuju. A máme tady vlastně opět úplně stejné možnosti, úplně stejné paterny, úplně stejné síťovinu a tak podobně. Pak zde máme tohle tu vestu, tu také ženy nemají a ta se mi tak docela líbí, musím říct. A líbí se mi, jak to tady prostě tady ukončené těmi takovými střapci, ale nejsou to úplně střapce, je to prostě něco mezi. Ježíma, mi dochází hlas, pardon. Je to fajn. No a pak zde máme tady tu, taky mění to oči? Ne, u mužů to oči nemění, paradoxně, ale OK. A pak zde máme tady tu bundu prostě, oh my god, mi se na těch mužích možná líbí ještě mnohonásobně více, než na těch ženách, tady z toho to kapusí. Takže tohle je úplně top. Celkový outfit, no přesně jak jsem říkal, stejně jako ženy i muži zde mají tenhle stejný outfit. No, not fan. Ale někteří určitě budou tady s tím tím spokojení. S těma botama, které on má, by the way, a které nejsou tady z tohle rozšíření, z tohle výbavy, tak se k tomu úplně skvěle, ale se opravdu perfektně hodí, musím říct, jo. To jsem až překvapený. Spodní části, opět cargo, ale líbí se mi. Povedené cargo, úzké, fajn, může být. A ty hnusné kraťasy, které v životě nevyužiju. Dáme kam ty cargo třeba. Nějaké doplňky úplně stejné jako ženy, takže opět rukavičky a nárámek. A co týká bot, tak i ty máme úplně stejné, takže tady tyhle ty a tady tyhle ty. Celkový outfit tady určitě nějakým být musí a taky, že je, máme tady půlnoční překvapení, které vypadá nějak takhle. Krása, je tam krásně úplně použit prostě ta bunda, já budem tady tuhle tu stejně, ale... Tady máte třeba krásně využité nehty namalované černé, nicméně nové nepřicházejí, jsou to prostě ty, které máte v základovce. Já vám to musím tak nějak říct a na rovinu. Tahle ta výbava rozhodně není pro každého. A to tak u výbav obecně bývá, že nejsou pro každého. Třeba ten karnevalový brazilský festival taky úplně se zrovna dvakrát moc nehodí pro každodenní hraní. A stejně tak, ani tahle ta goth, emo, nazvěte to jak chcete, výbava se nehodí úplně pro každého.
pokud máte rádi černé oblečení, pokud holdujete tady těmhle těm, ať už se říkáte tomu prostě fake kůže nebo prostě koženým oblečením, tak se vám to prostě bude dle mého líbit. Hromada detailů v tom samotném oblečení, hromada přesek, hromada různých pásků, cvoků a zipsů a prostě podobně. To vše zde prostě a jednoduše neleznete. A je to fajn, je to detailní. Pohráli si s tím jako obvykle vlastně se vším, co se ve výbavách týče, tak opravdu je to do detailu provedeno. A dle mého si prostě nikdo nemůže stěžovat. Pokud samozřejmě tuhletu výbavu chcete vyhrát, utíkejte dolů do popisku pod tady tohleto video nebo do komentářů, kde je odkaz na soutěž o tady tuhletu výbavu. Kód samozřejmě poskytlo EA Creator Network, strašně moc jim děkuju. Soutěž probíhá až do 4. února a kód, který vyhrajete, lze aktivovat pouze na PC. Nicméně to by z tohle videa bylo již úplně všechno. Udíkejte se podívat na recenzi další výbavy, která společně s tímhletím vyšla, zámecké bydlení. Samozřejmě i tam se zúčastněte soutěže, abyste měli možnost vyhrát rovnou dvě výbavy. Všem vám držím palce, do komentářů mi schválně napište, jak se vám na ta výbava líbí, jestli to něco pro vás nebo ne. Like, komentář, odběr, vy to znáte. A já se vám těším u dalšího videa. Susul!